Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího dílu, jmenuje se Vručon a lepím plastikové modely. Tady vlastně bude dokončení tady tohohle dílu. Tak zatím ahoj. Zapnu lepidlo i tam, kde ho nepotřebuju. To už je jedno tady u tohoto dílu, takže chytnu to a umístím. Tak, to je bylo. Teď chytnu tady tuhle, tento dílek. Opatrně ho začistím. Hlavně nesmím prasknout ty lamely. Nebo ty, jak kdyby, to větrání. Tak. To je bylo. Ty zase radši pro případ kapnu ještě trochu lepidla. A přidělám. Tak je to. Tak první vejfuk je hotov. A vlastně ten vejfuk přijde tady, tak přijde dovnitř. Takhle. Prakticky ho tam můžu nalepit, že jo? No, nemůžu. Teďka musím ještě chvíli počkat. Takže úplně stejně se udělá ten druhý vejfuk. Ale to tu nemusím nahrávat. Takže ho tady položím, tohle taky položím a myslím, že se vrhnu na tu věž. Takže potřebuji B16. Tady je 16. Tady tento. Tak, začistíme. Ještě ze spodu. Tak. A nalepíme takto. Takhle to bude. Ještě tady je na začištění kousek. Tak.
Tak. Tady měli přijít na ten věž, ještě jak kdyby přídavné patrony na náboje, že jsou přilepené zevnitř věže. Ale ono to stejně nepůjde vidět. Takže je zbytečné tam lepit. Tak. Co tu máme dál? Můžeme nalepit tady ty kousky, co potřebujeme. Tady na ty dírky. Takže to potřebujeme B23. Tady to je B23. Je to hodně titěrné. Tak, mám to v ruce. Ten dílek ani nejde vidět, on je tady. Tak, ještě ho trošku zarovnám těma kroštičkama. Výborně. Tak a teď musím kapnout lepidla do té dírky. Teď ho tam musím sunout jak kdyby. Tak a je tam. Tak. To je jedna. Teď ještě dvě E16. Je na plánu E16 jsem nenašel, asi jsou v jiném maršíku. Ještě se podívám tady do těch ostatních, ale nevidím je tu. To nevadí, ale to vůbec nevadí, takže ještě se vrátím k tomu zadku. Jsou tu tady, na tom zadku. Jsou tu tady tyhle dvě, jak kdyby držáky toho. Takže dělo oddělám, tak, víš taky, jak kdyby oka dvě, takže ty přilepím, takže si je nejdřív odsvaknu, takže, ono to jde i prstama vyšroubovat z toho, pěkně pomalinku, aby to neprasklo, tak jsem to udělal, teď to jenom zabrousím trošku. Takže oka jsou vysunuté. Tak. To je jedno. Ještě tady je druhé. Tak. Tak. A vlastně se to jenom jak kdyby přitisknou tady dovnitř, jen to tady musím trošku začistit. Tak a teď se tady tak nasadí a nebude se tam dávat lepidlo, protože já prakticky na ty oka budu dávat lano. Takže já je tam nechci. Já tam nechci mít nasazené úplně, že by drželi lepidlem. Takhle to bude stačit, že se dají pěkně s těma hýbat. Nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, tak. Tak, oni jsou i vepředu. Vepředu akorát to bude menší závěr, tady přímo na tohle místo. Že jak kdyby přiletí střela, od nepřátelského tanku a trefí tady tohle místo, tohle bude poškozené. Okolo pojezdového kola to bude taky poškozené, takže to tady nebude ten předek. Takže tam bude jenom jedno to oko, takže ho najdu. To je tady,
na tom druhém maršíku je to oko, takže ho oddělám z toho a nalepím tam buď to levé nebo to pravé. Tak. Zase nebudu ho tam lepit, jenom ho tam přicvaknu. Tak a je to. A je to. Dobrý. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Nic moc zajímavého jsem sice neudělal, ale to nevadí. Tak ahojte. Tak jo lidi, tak to je další konec dalšího dílu. V dalším díle, po tomhle dalším, budeme barvit. Tak ahojte, to video bude možná zítra. Ahoj.